S vedoucím technických služeb, panem inženýrem Vlčkem, jsme se viděli naposled koncem roku 2020. Co se během té doby událo? Dobrý den. Tak viděli jsme se v prosinci, tuším přímo 13., kdy nám napadl sníh. Informoval jsem tenkrát o tom, že jsme koupili nové auto, že jsme instalovali kontejnery. Musím říct, že od té doby v podstatě proběhla poměrně slušná zima z pohledu minulých zim, které nebyly nějaké, tak tato byla teda už značně náročnější na údržbu. Napadlo i víc sněhu, museli jsme na konci ledna dokupovat další posypy a sůl. Takže myslím si, že jsme ale v této zimě, jako i v těch předchozích, docela slušně obstáli. To je, co se týká ty zimy. V zimě nám se drobátko zhoršil i ten koronavirus, takže ten jsme naštěstí jako technické služby přežili velmi dobře. Moji zaměstnanci jsou poměrně odolní díky tomu, že se neustále pohybují ve venkovních prostorách. Nedovedl bych si představit, ano, honilo se mi to v hlavě jako noční můra, jak by to dopadlo, kdybych měl půlku manšaftu lehnutýho v posteli. A začátek letošního roku a jaro? No tak teď bych hovořil v podstatě jako každý zemědělec, který je většině nespokojený s počasím. Já musím říct, že jsem letos dost nespokojený, protože jak jste si jistě všimli, tak prší. Teďka jeden, dva dny víceméně je to trošku slušnější, nicméně nás to téměř o měsíc zbrzdilo v sekání, takže jsme v současné době v poměrně velkém skluzu a ta tráva roste. Takže je před námi jeden velký boj do té doby, než začne svítit sluníčko a trochu se to zastaví a přestane pršet. Do jaké míry vám komplikuje život to, že je upice dneska rozkopaná? No tak bohužel se s tím musíme smířit. Myslím si, že pokud chceme mít hezčí ulice, hezčí silnice, nezbývá nic jiného, než přizpůsobit se stavu, který je. Jsme teprve na začátku, myslím si, že situace bude ještě komplikovanější, takže i nejenom technické služby, ale hlavně občané, aby nechali tuhle stavbu proběhnout co nejdřív, aby se nám to podařilo dostat do stavu krásného města. Jak je to se sběrem odpadků a různých surovin? Občané by měli stále třídit, každopádně odpady narůstají. Novinkou pro letošní rok je změna zákona, celého zákona o odpadech, který má, připusme, 140 nebo 130 stránek. Do jaké míry se změnil výkup surovin, to znamená papír a plasty? Tak ještě v letošním roce, tuším do konce března, jsme v podstatě za papír platili. V současné době už nějaké peníze obdržíme, nicméně veškeré finanční částky, které dostaneme, nepokryjí ani dopravní náklady na odvežení do nejbližší sběrny, která je v Rychnovku. Plast narostl, v loňském roce se jednalo o nějakou korunu 60 na kilo, dneska už to je dražší než komunální odpad, 2 koruny 30. Jak je to se sběrným dvorem v Rači a s placením? Tak sběrný dvůr radši funguje tak, jako fungoval vždycky, to znamená občan upice může dovést odpad s tím, že od letošního roku může za bytovou jednotku odvést 200 kg odpadu zdarma. Jen pro jeho představu 200 kg odpadu rovná se krát 3 koruny je náklad, který se platí skládce s dopravou, takže odevzdá za jednoho rodinného příslušníka v podstatě ve stejné ceně, jako zaplatil odpad. Ten má teda zdarma. Všichni ostatní si všechno musí zaplatit. Ať je to podnikatel, ať je to osoba, která nemá hrazené odpady, ať je to občan jakékoliv jiné obce. Děkuji za poskytnuté informace. Pro televizi ES Jaroslav Jebousek.